Více než 80 zástupců měst a obcí se zúčastnilo 4. ročníku setkání starostů a místostarostů Zlínského kraje, které ve Zlíně pořádala společnost Region Service. Se svými příspěvky vystoupily téměř 200 přednášejících. Hlavními tématy je finanční krize samozřejmě, která doléhá i na starosty, a potom environmentální záležitosti, čili odpady, využívání zeleně. Naše přednáška bude o výhodách spolupráce s elektrovinem v oblasti zpětného odběru elektrozařízení. Dneska jsme si připravili téma na financování projektů, které jsou podporovány z fondů Evropské unie. Starostové a další zástupci sídel ve Zlínském kraji mají o akci každoročně velký zájem. Máme dobré zkušenosti a vždycky se dozvíme něco zajímavého. Určitě se zase dozvědět spoustu nových aktuálních informací. Očekávám právě největší novinky. Setkání starostů a místostarostů pořádá společnost Region Service i v dalších krajích České republiky.